Je to jeden z neduhů, který vlastně ta politika má, že často je doma vykládán trochu jiný příběh, než se pak děje na úrovni rozhodování v Evropské unii. A bylo takovým historickým zvykem, a já jsem rád, že to vláda Petra Fialy nedělá, kdy všecko dobré, co se podařilo, tak si tak zakryjete vlaječku EU postaveno třeba z evropských peněz, nebo se vyfotíte, že to není vidět a tvrdíte, že to je váš famózní úspěch na domácí půdě a všechno, co se tak nějak nedaří, je jako házeno a je to vina Evropské unie a různé ty narrativy o diktátu. A já můžu říct 101 případ, kdy prostě nějaká blbost, co se stala doma, byla odprezentována jako, že to je diktát EU, vys třeba balené pečivo. To nikdy nebylo z EU nařizováno, byla to jakási vyhláška ministerstva zdravotnictví, že mají být koblihy v pytlíku nebo něco takového. Uvědomme si, že volby do Evropského parlamentu se vyhrávají přece jenom doma stále. Tak pokud máte společnost naladěnou na nějakou notu a ještě když se blíží ty evropské volby. Takže v tom je ta schizofrenie. Je to trošku schizofrenie. A nemůžete na jednu stranu slavit úspěchy třeba v dojednání dohody a pak jako tvrdit, že je normální, že v rámci nějaké frakce vlastně to kritizujete.